Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u pátečního VIP světa. No a téma dnešního VIP světa, první téma je uh, kyberšikana, jo, nebo jako ten, ty, ty hejty. Eva Burešová je známo, známá česká herečka, tvář televize Prima. Uh, Oni je známo, že ty hejty blbě snáší, jo? že ty tu kritiku si bere příliš k sobě, že je na to jako citlivá. No? Já jsem na to měl vždycky jako ten komentář, že když je někdo slavnej, známej a prostě lidi mají tendenci a touhu se o něm jako vyjadřovat, no tak se s tím nějakým způsobem musí smířit. že prostě Lidi jsou takový a někde z horní dolní prostě potřebují psát na... Instagramový profil Levi Burešový, že je vošklivá, nebo já nevím, že taková nebo onaka. Ale ona to blbě jako snáší. A teď udělala takovou věc, že ty hejtry začala jako zveřejňovat ty profily, což si myslím, že je jako dobrý. Ona to poprvně udělala, jako ne poprvně, ale udělala to jako ve velkým Veronika Arichteva, té kauze, která se týkala jeho poprsí. A Eva Borešová to udělala taky, jo? protože nějaký chlapík, to se jí jako dotklo, jí psal, že uh, se ke své kariéře naprimně dostala přes postel, jo? taková ta klasická, klasický obvinění he krásných hereček. Jo? Pani, vy nic neumíte, kdybyste nespala s režisérem, majitelem televize, nebo já nevím s kým, tak byste nikdy toho úspěchu nedosáhla, vy jste jako fuj, no tak uh, ona zveřejnila profil toho pána a říkala, no, uh, tak buď se pán, pan Alfa Samec jako chytí za nos, anebo půjdeme k soudu. Což si myslím, že je docela jako efektivní, protože je pravda, že těch uh, jako hejtů na, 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 těch profilech bývá jako až moc někdy, jo. to je pravda. Zvlášť teda některý jako influencerky nebo influenceři uh, mají ty svoje, jako to stádo těch jako příznivců spíš jako sektu, jo? A když si vyberou nějaký cíl, že je fuj, tak ta sekta se na ně jako vrhne, jo? A někomu to samozřejmě může přinášet problémy. Že to blbě snáší, hovoří se o mladých, který jako pro nás starší je to nepochopitelný, nebo spíš pro nás starší, spíš pro nás otrlý, je to nepochopitelný, že jako negativní komentáře na internetu nebo na Instagramu můžou třeba mladí lidi přivést k myšlenkám nebo dokonce pokusům o sebevraždu. Jo. Ano, ale je to tak, protože oni žijí na těch sociálních sítích a strašně jim záleží samozřejmě na tom, co si o nich lidi myslí a co tam jakoby píšou a mají z toho chmurný myšlenky. To, kdybych měl já chmurný myšlenky z toho, co kde o mně píšou, tak už bych dávno tu sebevraždu musel spáchat, ale já ji teda kvůli tomu rozhodně nespáchám. A Eva Burešová se k tomu postavila jako správně A teď rubrika výročí. No, včera, já jsem se k tomu nedostal, ale včera by slavila 8. 80. narozeniny Helena Ružičková. No. Je vše to 21 let, co odešla, zemřela ve věku 67 let. Jo. Helena Ružičková jako nepřehlednutelná postava českého herectví, jo? nebo české divadelní a filmové scény. Asi největší známost jí jako dali dvě série filmové. Jo? Jedna ta trilogie o Homolkových a poté ta trilogie Slunce, Seno a Jahody a pár facek. Jo? E, Helena Ružičková byla nepřehledného vzhledu, měla velmi silnou nadváhu. E, sama potom říkala, že celý život bojovala s nadváhou, ale že prý měla nějak prostě špatnou funkci štítné žlázy a že se velmi zavodňovala. Každopádně e, v době těch filmů, těch slunce, seno a tak, její váha musela jít hodně přes 150 kg. Na studiích na Damu se seznámila s pozdějším režisérem Jiřím Růžičkou, který měla syna, také Jiřího, který na tom byl vlastně stejně proslul svojí jako těžkou nadváhou. V dobách jako natáčení slunce senoprý, ta jeho váha byla přes 200 kg. Zemřel pouhých 43 letech a prý údajně vážil přes 300 kg. V nemocnici ho museli otáčet hasiči. to, to samozřejmě zdravotní sestry nebo nějaká technika na to nestačila. Zemřel na celkové selhání organismu. Tradovalo se, že dokázal za den vypít 5 litrů nebo já nevím, 7 litrů Coca-Coli a takovouhle životosprávu měl. Říkalo se také, že jeho máma Helena k němu trpěla takovou opičí láskou, jo? že jeho partnerky vždycky jako skončily na tom, že se znelíbili mamince a on si to nechal líbit. Tradovalo se, že ona dokonce říkala, že za smrt Jiřího Růžičky může nějaká zdravotní sestra, myslím, že v plzeňské nemocnici, protože prý tehdy se chtěla pomstit za to, že Helena Růžičková kandidovala za komunisty do Senátu. Ona se tam teda stejně nedostala. Tradovalo se také to, že na place při natáčení Slunce se nebyla mezi herci příliš oblíbená, protože ona tam byla jako od rány a to jako i ve skutečnosti, ona tam tomu malému svému synovi hereckému dala facku, blaženě dala jako facku a že prý to teda nebylo hrané, jo? že ty herci museli jako strpět teda od té Heleny, která když se teda rozmáchla, tak bych tu facku teda držet taky nechtěl. No, každopádně národem obdivovaná na začátku 90. let jako zbožňovaná herečka, zvláště po té trilogii Zdeňka Trošky, který na ní nikdy nedal dopustit, stejně jako třeba Václav Glazár a další její blízcí přátelé. Včera také 49. narozeniny slavil Michal Kavalčík. Michal Kavalčík je studovaný herec. Jo. On je z Ostravy, vystudoval Ostravskou konzervatoř a účinkoval v mnoha divadlech i muzikálech. Jo. Je to muzikálový herec. Vystupoval také ve filmech, ale nebo v televizi, ale on si vytvořil kdysi takové alter ego, jo. On, si, on se stylizoval do role Rudy z Ostravy, jo, a tím jako typickým ostravským přízvukem mluvil. Byl u nás i v televizi Barandov, tady jako vystupoval v několika pořadech, byl ve dvou Knorr Time a potom taky ve vtipu za stovku. Pak to své alter ego opustil, jo. Už není Ruda z Ostravy, už jenom Michal Kavalčík. I když jako si tím získal nesmrtelný obdiv, jo, aspoň generace mé, kde jsme ho prostě sledovali, No tak taky, už mu není 20. Příští rok mu bude 50, což je samozřejmě krásný věk. Na a ty takový komentář. Médi teď probíhá taková přestřelka Dary Rollins na internetu, na Instagramu se svými hejtry, Takhle, Dara Rollins přivolala pozornost jako ve svém životě mnohokrát. pamatujete si, jako, myslím, že jí bylo 12 roků, kdy zpívala z Moškovu píseň Zvonky štěstí s Karlem Gotem, ten zvonivý hlásek té slovenské holčičky, tehdy jsme si ji zamilovali, ale vlastně od té doby ji jako generace sledují. A jí se povedlo, že ji sleduje jako několik generací. Ty nejstarší, kteří ji obdivovali těch osmdesátých letech s Karlem Gotem, tak těm už je mnohdy přes 60, 70, 80 roků, ale stále ji mají rádi a vidí v ní tu malou holčičku. Ty další generace v ní vidí zase ten svůj idol, ale ona jde stále dopředu. Víme, že její věk už začíná pětkou a ona se nestydí za to, že svoji krásu někdy podpoří různými kosmetickými úpravami. Před pár týdny vzbudila velkou pozornost její jako fotografie před nějakým zákrokem kosmetickým v Itálii a lidi si jako hodně dávali. To tehdy uniklo přes Instagram nějakého chirurga tam, nebo to, který si chtěl asi nějak zviditelnit. No dobře, ale už to měli média, tak už to tady jako jelo, že ona nenalíčená je taková nebo vonaká a že když je nalíčená a teď po těch úpravách, že vypadá jako hrozně a tak. Teď ji zase obvinovali z toho, že je to přehnaný a že vypadá jak, já nevím, jak, jak Aziat a tak. No a ona se do toho jako pustila a říkala, helejte, víte co, ano, do lesa a na cvičení a doma se nelíčím, ano, máte pravdu, moje moje oči nejsou tak velké, když jsem nenalíčená, jako když jsem nalíčená. A víte co? Moje tělo je krásné a já se mám ráda. No? A lidi se teď mohli jako proskočit to s tou sebeláskou jako přehání a že je posedlá svým tím zevnějškem a tak. A já si říkám, no a co? No. <laughs> tak asi to píšou dámy a pánové, který zrovna se svým zevnějškem spokojně jsou. Já myslím, že Dara jako se svým zevnějškem Spokojená být může a myslím si, že se u těch hejtů usmívá, jo? že jí to nějak zvlášť nevadí, protože kdyby to vadilo, tak se musela už zbláznit.